V létě 2011 vypukly na severu České republiky rasové nepokoje. Série incidentů získala v médiích název Šlupnovská kauza. Tuto kauzu rozebereme ze sociologického pohledu narrativní analýzou novinových článků. Ukážeme si, jak jsou určité skupiny obyvatelstva v Česku zastoupeny a jak se média podíví na reprodukci mocenských nerovností ve společnosti. Nyní si vysvětlíme, co je to narrativní analýza. Narrativní analýza je metoda zkoumající stavbu příběhů. Vycházíme z teorie, jež je založena na práci ruského folkloristy Vladimíra Propa, který analyzoval ruské magické pohádky. Prop pohádky zkoumal pomocí přiřazování funkcí všem jednotlivým aktérům příběhu. Algirdas Greimas tento teoretický základ přetracoval a zredukoval množství aktérů na pouhých šest základních rolí, které fungují v jednotlivých dichotomích vysílatel versus příjemce, pomocník versus oponent, subjekt versus objekt. Přičemž subjekt je z pravidla hlavním jednajícím hrdinou a objektem je pasivní aktér. Navíc jedna postava příběhu může plnit více rolí na jednou. Greymasovu teorii vám ukážeme na pohádkovém příběhu. Bylo nebylo, smutný král vyšle Honzu aby zachránil princeznu a přivezl mu ji zpátky. Honza se tedy vydá na cestu, ale zjistí, že princeznu unesl drak. Jenže Honza se zná s kouzelným dědečkem, který mu dal kouzelný meč a kterým drakovi utne hlavu. Nakonec se Honza vrátí do království i s princeznou a ze smutného krále je král šťastný. Nyní se podíváme touto optikou na šlupnovskou kauzu, Napětí se na severu republiky začalo objevovat v průběhu léta roku 2011. Někteří starostové si v médiích marně stěžovali na nárůst tzv. nepřizpůsobivých obyvatel a apelovali především na českou vládu, aby situaci vyřešila. Situace se vyostřila po dvou násilných incidentech, jež následovaly krátce po sobě a v níž se střetli Romové se zástupci majoritní společnosti. V tu chvíli se začaly v novinách objevovat nejen hlasy starostů, ale už i odpovědi tehdejší vlády premiéra Petra Nečase. Vláda a Nečas do novince se tvrdí, že se snaží, ale podle starostů ne dost. Starostové se stěžují na nedostatek prostředků, zákonů, policistů a především zájmu ze strany vlády. Starostové tak stále nemohou získat kontrolu nad rozráceným regionem a přinést mu kýžený klid. Přitom starostové představují nejdůležitější mluvčí, která média využívají ke zprostředkování a interpretaci situace v postiženém regionu. Pokud jednotlivcům a institucím rozdělíme grejmasovské a role, můžeme celou kauzu, tak jak byla prezentována především v celostátních novinách, schrnout asi takto. Neklidné Šluknovsko vysílá starosty, aby získali kontrolu a Šluknovsko znovu uklidnili tom jim brání především vláda svým nedostatkem zájmu a paradoxně pomáhají násilné střety mezi romskou menšinou a zástupci majority. Z celého schématu je patrné, že Romové jsou v mediální kauze pouhou okolností. Pokud bychom je zaměnili například za povodeň, nášky starostů na nezájem ze strany vlády mohou zůstat úplně stejné. Romové byli v celé kauze výrazně umlčeni, protože za ně mluvili starostové, kteří zastupovali především majoritní společnost. Naproti tomu pozice subjektu je klíčová, je úzce spjatá se zdroji, která média využívají. Právě mediální upřesnostňování některých zdrojů, potažmo subjektů, umožňuje určitým definicím situace zvítězit nad jinými. Pozice subjektu umožňuje definovat oponenta, který je překážkou řešení kritické situace. Pokud by se do této pozice, tedy dostal jiný aktér, mohl by si dosadit vlastního oponenta, Protiromští aktivisté by si mohli dosadit samotné Romy a směřovali by tak své požadavky proti ním. Například by chtěli odsunout Romy z dané oblasti. Změnou aktéra na pozici subjektu by se tak razantně proměnil celý diskurs a s tím i myslitelná řešení celé krize. Tímto jsme chtěli nastínit, jakým způsobem vzniká vnímaná realita. Důležitým aspektem příběhu je, jakého si média zvolí mluvčího, protože, jak tvrdí sociolog Michel Kalon, Mluvit za ostatní znamená v první řadě umlčet ty, za něž mluvíme. Pokud chceme číst noviny a sledovat zprávy kriticky, musíme se zamyslet, komu je v tisku umožněno mluvit a v jaké roli mluvčí vystupuje. Díky tomu je snaží si uvědomit, kdo je zpravodajstvím umlčován a komu je dáván prostor. Toto vypovídá o určitých mocenských rozvržení rolí ve společnosti a jak jsou tyto role udržovány, což se v konečné fázi dotýká nás všech.